porušil heslo naší Biblii jen pouhým pohledem na váš holtr. Dokážou odhalit obsah vaší večeře jen díky úhlu, v jakém na vás ústolu zvíří uliční lampa. Má šarm na rozdávání a navíc je skutečný houslový virtuóz. Pane, co je vám? Pes! Kde? Pes! Ale kde? Na Blatech, pes! Co se vám stalo? Na Blatech? Vy jste byl sám na Blatech, ale co vás to napadlo? Dopis! Dostal jsem dopis! Dopis jste dostal? Tak, nashledanou. Počkejte, ale vy jste mi řekla jenom o mé pohnuté minulosti. Řekněte mi něco o mé světlé budoucnosti. Tak. Vidím velký špatný. Budete furt někde, jo? Vy mi chcete říct, že mě nic hezkého nečeká? Tak řekněte něco o světlé budoucnosti, no. Máte to světlé také fajné, tak vidím tu velikou lásku. Opravdu? No, tak to bude jistě Sir Henry. Jak vás tohle mohlo napadnout? Já jsem si všiml, jak po vás zálibně koukal. Ano, asi do mne bude zamilován. A otec chce, abych jeho city opětovala, ale já... Já nemůžu prostě. Nemůže. Se konečně můžeš dozvědět sladké tajemství. Není to tvoje dcera, ty paráži! To se povedlo. Dobře, ty vola.